Ahoj lidi, tady je Erol a vítám vás ve své laboratoři, která samozřejmě ještě pořád nestojí, ale úpěnlivě se na tom pracuje. Jak můžete vidět, tak jsem tady tohle jeskyni celou vytěžil, byla totiž plná marblu, čili jak se to řekne česky zase, mramor, myslím, že? A který budeme potřebovat určitě. A tady to je ta trhlinka, kde jsem měl dočasné bydliště a teďka bydlím tady v té kůlně. Je to taková provizorní kůlna, jako si vždycky stavějí ti stavaři na těch velkých stavebních pracích, aby nemuseli daleko jezdit domů. A mezi tím jsem tady srovnával. Dalo to hodně práce, nevím kolik čistého času, ale dělal jsem na tom průběžně asi tak 4 dny. Nevím, kdy vyšel ten předchozí díl. To bylo ve středa, takže čtvrtek, pátek, sobota, neděle, plus minus 4 dny, vždycky večer jsem si pustil nějaký film, seriál nebo něco takového. A tady jsem vyrovnával. Pořídil jsem si tady exkavátor a kladivo. Natěžil jsem tady hromady 60 staků tady cobblestoneů, 64, 128, 256 plus 29 staků tyho hlíny, kterou si budeme muset toto zkomprimovat lehce. Tady mám takový toto zahrádku malou a tak. Chtěl bych poděkovat Martinovi K. Nechci říkat jeho celý jméno, je mi to takový divný. Ale když se podíváte pod video, tak ho tam stejně uvidíte, takže ono je to ve výsledku jedno. Který mi poradil, že si nemám dělat ty dřevěný, že si nemám dělat kameny, tyčky nebo toolrody na nástroje, ale že si mám dělat dřevěný, což jako jsem se na to potom díval, jak se vypočítává ta durabilita nástrojů a je to tak, protože vlastně to funguje tak, že se vám celková durabilita nástroje počítá ze základní durability materiálu, z kterého máte vyrobenou hlavu toho nástroje a pak ten zbytek se vám vlastně pak se vám to násobí koeficientem materiálu, z kterého je vyrobená vlastně ta tyčka, no ta, jak se to říká odborně, násada. A právě koeficient dřeva je 1 a koeficient kamene je 0,5, takže vám to stáhne vlastně durabilitu na polovinu. Já tady koukám, co se to tady děje. A tady je skvid s nějakou divnou, s nějakým dalším skvidem na hlavě. Tentacool, wow. Tak a teďka se můžeme proměnit už i ve skvida. A někdo mi tam psal, že mám hrát celý díl v podobě nějakého zvířete, ale nevím, celý díl to zatím nebude, nevím, možná bych někdy mohl udělat nějaký takový speciál. Teďka bych se chtěl proměnit v netopíra, protože tady někde jsme měli ten, ano, slimy ostrov a já chci teďka na slimy vyrazit. Protože když si uděláte tu násadu ze slimů, když to je ze zelených, tak tam ty mají koeficient 1,5 a když je to tady z těch modrých, tak ty mají koeficient 2 dokonce. Takže když si uděláte tyčku tady z toho, tak budete mít dvojnásobnou durabilitu, což je samozřejmě super. A tak mě napadlo, že kdybych měl ty slimy už předtím, takže by se s tím skvěle srovnávala toto. Protože já se musím zase změnit ve člověka. Nebo no, ve skvida se měnit nebudem. protože ten slime modrej má základní durabilitu, myslím, 1200, což je úplně mega moc. Ale zase na druhou stranu má tu nevýhodu, že má vlastně mining level, čili to, co s tím můžete těžit, jenom 0, čili kámen jenom s tím můžete těžit. Takže třeba nějakou rudu s tím nevytěžíte a tak.
Takže to by nebyl ten slajmový krumpáč třeba nebo slajmový kladivo, by nebylo úplně vhodný na těžbu do dolu, ale třeba takhle na srovnávání by to bylo úplně super, protože vám to dlouho vydrží, jo, a na hlínu i na šutr vám to stačí, takže to si možná potom udělám ještě nějaký takovej pracovní, jenomže tou dobou už budu mít asi nejspíš turtly a bude to za mě dělat turtle. Což mi připomíná, že další fáze je, že se musíme vydat do dolů a najít konečně diamanty. Protože bez diamantů nemůžeme vytěžit obsidián a bez obsidiánu nemůžeme si udělat alumite, což je jedna z nejlepších slitin. Potom další lepší, jediný lepší materiály můžeme najít v nedru. A ty nevytěžíme, pokud nebudeme mít ten alumitový krumpáč, takže to musíme udělat jako první. Tady se nám zrodil velký slime, tak ho zkusíme nějak šikovně vylákat. A pokud možno, aby nezabil on nás, ale my zabili jeho. Tak pojď, umři, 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 umři. Vyskoč, pojď. Pojď, pojď, pojď. Co? Umřel? Neumřel? Neumřel. Tady je. Pacem, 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 pacem. Umři. Wow, z něj vypadlo nějaké srdíčko. Co to je? Co to je? Je zase něco, co neznám. A to jsem samozřejmě rád, že jste tak skvělí a radíte mi. Protože jako je vidět, že o tom opravdu víte víc než já. Protože já o tom nevím skoro nic. Takže to je super. Za to jsem rád. Což mi připomíná, že bych chtěl poděkovat ještě dalšímu člověku, a to je Korfík.cz, který správně zjistil, že nemám aktivní Biomes of Plenty, který se teď musí... Aha. Který se teď musí aktivovat vlastně při generaci světa. Na což já nejsem zvyklý, protože jsem byl zvyklý z toho, ze staré verze, kde se to tak nějak generovalo samo. Takže samozřejmě jsem mi nechtěl, jo, teďka letíme jako slepice. Chtěl jsem mi samozřejmě začínat toto, generovat nový svět a začínat od znova, takže jsem se v tom trošku pohrabal a jde to zapnout normálně v konfigu. Ve složce s Minecraftem máte složku configs, myslím. A tam si najdete složku Biomes of Plenty a tam máte někde konfigurační soubor, kde si můžete nastavit, jaký vlastně biomy se vám budou nebo nebudou generovat. Takže jsem si to zapl, tu generaci těch lepších biomů. A to znamená, že když teďka půjdeme trošku dál, kde ještě... Tak ty jste viděli transformaci v živém přenosu. Tak když půjdeme někam, kde to ještě není vygenerovaný, tak by se nám tam měly vygenerovat nový biomy, takže... O nic nepřijdeme, což je super. A já si tady půjdu sklidit a udělat si nějaký chleba, protože hladovím. A sice jsem si tady všude vysázel ty borůvkový keře, ale jsou spíš jenom tak na okrasu, protože těma borůvkama se rozhodně živit nehodlám, protože jsou strašný. To přidává jenom půlku jídla, takže to vůbec nemá cenu ani sklízet, protože mi zabere víc času to sklidit, tyjo. A takže chleba, jo. Chleba. No, abych se ještě věnoval těm komentářům, tak co tam bylo tak zajímavého. Někdo mi říkal, že nemám hrát s texture packem. Jeden člověk mi dokonce psal, že je hnusnej, což mě teda mrzí, pokud se tomu člověku jako připadá hnusnej, tak to je mi opravdu líto, ale... Já s defaultem hrát nebudu, já mám tady tenhle prostě rád, jsem na něj zvyklý, takže tak, nic na tom měnit jako nehodlám. Pokud se vám to nelíbí, tak mě to bohužel tedy opravdu mrzí, ale k žádné změně nedojde, budeme hrát i nadále s tímto. Tak, co jsme chtěli, my chceme takhle, tak, a to musíme vypálit ještě. Takže zaběhneme domů. Tak, jo, já tady mám ještě hromady charcoalu.
Jo, takhle, takhle. Hromady charcoalu tady máme, protože jsem si... Měl jsem spousty dřeva a potřeboval jsem spousty torčí, protože tady, jak to vidíte, tady jsou asi 400 torčí. Což nebylo tak úplně zadarmo. A já už to nemám kam skládat, takže já si budu muset udělat nějaký super sklad. Slimy sapling, jo, ty bychom si mohli zasadit tady někde. A já už bych měl pomalu začít pracovat na té, no tady to vidíme trošku dál, pracovat na té základně. A tak mě napadlo, ne, normál máme, dobrý, všechno je v pořádku. A jenom to mám tady tak efektivně osvětlený, že jsem si nebyl jistý, jestli vůbec se nám tady nějací mobové objevujou. A já přemýšlím. My máme železný krumpáč normální. Já tady teďka běhám zmateně pořád sem a tam, tam a sem. Takže já si tady zatím uklidím zase tady ty hlínu. A ještě tady máme to. Ne, to jsem nechtěl zrovna. A já bych se vydal do dolu, protože my docela nutně potřebujeme ty diamanty. A taky nevím, tyjo, co se mi to zase tak laguje. Protože mě to jede normálně plynule na 30 fps i víc. Jo. Já tam mám ten omezovač, takže by to mělo se to držet na těch 30 fpskách. A někdy mi to prostě z ničeho nic tak spadne. A nevím, netuším proč. Tak. Co, já budu potřebovat ten železný krumpáč určitě. Zbytek tady ty blbosti si tu můžeme nechat. Slimy ať se klidně pálijou. A. Mně napadla ještě jedna věc. Já tady mám... A mě někdo volá. No jo, znáte to, urgentní situace. To prostě nepočká. Já bych tady měl mít ještě někde... Železo. Jak jsme na to... O, máme tady spoustu železa. Tak kolik si vezmem? No, my si vezmem 9, protože víc tam teďka nenarvem. Do naší mini smeltírny. Pak si samozřejmě, až budeme mít nějakou tu naši laboratoř, tak samozřejmě uděláme mega smeltírnu. Chtěl bych nějakou úplně mega obrovitánskou, aby se mi tam vlezlo celý stack. Jo, někdo taky říkal, že se mám podívat na ty mraky, ale na ty se taky časem podíváme, protože ono to vážně vypadá, že jsou z bloků a nevím, jestli jdou vytěžit. Tak to potom někdy zkusíme. Teďka se mi tím nechce moc zatěžovat. Já přemýšlím, co musíme udělat. Já nevím, já teďka asi nejdůležitější, co musíme udělat, je prostě opravdu skutečně zajít do toho dolu a najít diamanty. Najít diamanty, to je teďka nejkritičtější a pak si budeme moct udělat nějaký pořádný nástroje. A taky by se nám hodil redstone. Redstone a diamanty. Abychom si mohli udělat diamantový krumpáč a udělat si turtly. A z turtly potom už můžeme těžit vlastně úplně všechno, co budeme chtít. A má to tu výhodu, že se nám to nezničí, ten krumpáč, jak ho jednou dáme turtly. No, teď dělej. Takže to je určitě fajn věc. To je takový povinný vybavení, taková turtle. Tak a tady v tom si taky budeme muset udělat pořádek, hlavně toto. Hlavně, kde mám kýbl? Kyblík si sebou vezmeme, ten se nám bude hodit. Nástroje. Mám si sebou brát nástroje, nějaký. Tak tady máme nějaký dřevo. Rubberwood, já mám rubberwood, kde jsem to vzal? To ani nevím. Mě by se hodila... Tu sekeru nemusíme. Tady tuhle sekeru nemusíme brát. I když tady s tímhle by se nám ty doly těžily rychleji, tak si ho možná vezmeme. A tam tu obyčejnou necháme doma. Co jsem tu proved? Já jsem blbec.
Tohle jsou. Já jsem si předělal prkna na čudlíky. No, to je genius. Genius. Jo, ještě si tady vezmeme nějaký materiál. No, materiál si můžeme natěžit dole. Já teďka přemýšlím, jestli tam mám tool station dole. Já mám dojem, že jsem si ho tam nechával, no, ale pro jistotu si vezmem. To nepotřebujeme, to taky nebudeme potřebovat. Si můžeme opravit až dole. Takže teď si můžeme udělat tu. Nevím, jestli to trefím, ten recept. Já si to nepamatuju. To je bookshelf. Já se na to budu muset asi podívat. Tak jo, tak si to nepamatuju. Jak se dělá tool. Jo, tool rack. Jej, to chce ingot a kolem toho 8 těch, tak 8 těch nemáme. Tak, teď už máme. Takže 8 těch a to prostře toto, jo, super. Takže to si dáme tady nad knihovnu. A co nebudem potřebovat, takže lopatu si vezmem, toto tu necháme a zbytek si asi vezmeme sebou. Nějaký to dřevo si necháme, čudlíky teda fakt nepotřebujem. Jo, tady už se nám to odlil, blok. A na co já jsem to vlastně chtěl, nevíte? Na co jsem chtěl... Na co jsem chtěl to železo? Na krumpáč ne. Krumpáč máme. A já mám okno totální. Iron. Co se dá vyrobit z ironu? Brnění, to jsem taky nechtěl. Něco takového základního. Počkat, nepřijel jsem tady. Tyjo, co já jsem chtěl udělat? Kyblík máme, to máme. Sekru, nástroje to nebyly. Tyjo, co to je? To je nějaký větrák, wow. Packager, wow, jo, to chceme udělat. Sice jsem si na to vzpomněl až teďka. Předtím jsem chtěl udělat asi něco jiného, ale my nemáme redstone. My nemáme redstone, takže pickager neuděláme. Poněvadž já jsem se dozvěděl jednu zásadní věc, že můžete toto vzít takhle hlínu a když ji dáte takhle, tak z toho uděláte stlačenou hlínu, která vám zabírá 9x méně místa. A z toho pak můžete udělat znovu stlačenou hlínu. A z té pak můžete, myslím, ještě další, nevím, kolikrát to jde. Jo, tak, 4x. 4x stlačená hlína. Jo, takže to máte v jednom bloku, máte 6561 normální hlíny. Což by nám samozřejmě ušetřilo spousty místa. Jo, to ještě to. Tak. Takže já bych to potom projel tím packagerem, abych si ušetřil práci a tady tohle všechno narval do co nejmenšího počtu bloků, ať nám to nezabírá tady čtyři ty. Víte, který? Barely. A vydáme se do dolu. Tady byl někde otvor. Už nevím, kde. Tady budeme muset trošku upravit ještě. Wow. Hlavně, aby mi teďka nedošel ten krumpáč. Dobrý. Já jsem si ho měl opravit, já nevím. Mě se sebou nechtěli tahat šutry. Tak tahat dříví do lesa. Jo. Jo, to je síra. Tuňák. To je taková ta ryba. Tuňáky nepotřebujem. A pro nás je teďka kritický diamant, takže my se pokusíme přesunout. Pokud si ještě pamatuju tu cestu. Jo, last death. Takže tady... Jo, tady je naše základna. Super. A odtud budeme řídit naše těžební akce. Dobrý, no, tak teď mi došlo.
Teď už mi to došlo konečně. Tak, co budeme dělat? Tak tady to musíme. No, to jsem zrovna tady nerozbil nějak šikovně. Tak. Tak, co máme tady? Tady máme nějaké blbosti. Ten tool station tady máme, jo. Tak to jsem tahal zbytečně, nevadí. Tak ho tady někde postavíme, ať nám nepřikáží v inventáři. Mohl jsem ho dát do bedny, že, ale tak co už. A opravíme si krumpáč. A kladivo si asi moc neopravíme. A jo. Trochu jo. Tak. Tak, tady narveme koleje. Dřevo si tady můžeme taky schovat do zásoby. To nebudem nějak kriticky potřebovat. A teď kam se vydat? Já bych to vzal. To je jedno. Někde tady prostě kopneme. A pojedeme dolů, až narazíme na moji oblíbenou úroveň 11. Teďka budou zase toto dohady o tom, která úroveň je ta nejlepší, ale já nevím, já těžím vždycky na 11. Podle mě 10 je moc nízko, že tam už hrozí, že když narazíte na nějaký to lávový jezero, takže je vlastně oblok výš, se mi zdá. Takže to na vás vyteče. Když kopete na 11, tak mi to připadá, že je to tak akorát, no. Nevím, řekněte vaše zkušenosti. Na jaké úrovni branchminujete? Tak, už jsme našli redstone. To je to, co potřebujeme. A teď už jenom ty diamanty. Tak, ještě musím oblok to zvednout, aby se tady dalo nějak rozumně běhat. To je dobrý, nemuseli jsme kopat nějak extrémně moc. Tak, a teďka to vezmeme kladivem, ne? Tak, tam jsem viděl, že na mě spadlo i nějaký železo. Sice teďka budeme mít hromady a hromady cobblestoneu. Já jsem si měl vzít nějaký surový dřevo, abychom si tady mohli udělat ten barel. A rvá to všechno do barelu. Tak, tady máme další redstone. To se hodí. Tak. Led. Tak vezmeme ho taky. Ten nejde, jo. Ten musíme železným. Železným krumpáčem. A tohle jsem nemusel železným. Tak, jedeme dál. Tak, tady máme zase nějaký materiály. Jo, taky mi někdo psal, že toto, že tím, když mám toto a kliknu pravým, takže mi to položí, ten torči. Čeho jsem si všiml párkrát, protože jsem to zmáčkl omylem samozřejmě. Tak, tady to... Wow, blbec. Tak. Tak vidíte, že i úroveň 11 je málo. Že bychom to měli zvednout na úroveň 12. Ale každopádně už teďka máme obsidian, což se určitě hodí. Tady máme další redstone. Ale mně by se hodili teďka hlavně diamanty. Tak, já si tady vezmu, tady vám to trošku zahradím. Teda nevím, komu vám, jako, ke komu mluvím, ale... Tak, zlato. Tak, ale já chci diamanty. Netopíra už jsme zabili. To nejsou diamanty, co? Ne. Já chci diamanty. Tenhle díl neukončím, dokud nenajdu diamanty. Wow, už vidím, jak to budu hrát 2 dny. Keříček si vezmem, když to je jenom iron. Já bych si měl taky už udělat nějaký ten sklep, ve kterým ty keříky konečně začnu pěstovat.
tyjo, teďka se na mě vrhnou zombici, tyjo, z celého světa. Wow. Tak jo. Tak jo. Já tam jdu nějak v rychlosti doběhnout. Už jsem v základně, kde to bylo tady, že? Dolů a dolovat rudu. A tady, že? Za rohem. A tady už by to mělo být. Proč tam nemám vůbec ten? Jo, mám tam waypoint. Tak, kudy jsme tam? Tady, jo. Tak. Jak jste si všimli, udělal jsem si meč, samozřejmě. Protože už jsem nechtěl riskovat stejnou situaci po druhé. A taky jsem si udělal brnění, alespoň nějaký základní. Tak, kyblík s vodou, torče, ale nemručte tam, už hned budu vás. Tak. Tak, kde jste, kluci? Teďka tady slyším pavouka a nevím, jestli to jsou normální pavouci, nebo jestli to jsou case spideri. Tady někde spadl teďka. Jde po mě skeleton. Jo, to jsou normální pavouci, tak to je v pohodě. Ale já vám tady s dovolením uteču, že jde po mě skeleton. A já místo toho, abych se mu bránil, tak tady začnu těžit zlato. Jož, co to má na hlavě, tyjo. Ještě ve slipáčích. Uchylák. Tyjo, kde je ten skeleton? Tady je. Pojď. A jak umři. Super. A diamanty žádný. Dia. To přišlo odkud? Wow. Já tady zajdu ještě hlouběji do dolů, jo, a už mě nikdo nikdy živýho neuvidí. A sakra, to byl. A jo, tam jsou case spideri. Zdrháme. On mě viděl, umři. Tak, teď se za ně můžeme změnit. Sice nevím, co z toho budeme mít. Jaký výhody. A prohlížet si to teďka nehodlám. Tak, tady máme spousty železa, ale my chceme diamanty. Tyjo, proč jsem řekl takovou blbost, že neskončím, tyjo, dokud nenajdu diamanty. Tak, už máme aj zombika. To byl první zombie, kterýho jsme zabili. Tak máme tady všechno možný, jenom ty diamanty, ne? Zdráme. Teď jsem to oběhl do kolečka. Tady jsme ještě nebyli. Tady je to slepá ulička. Dá se tady projít někde. To nebyl nejlepší nápad, ale přežili jsme to. Takže ve výsledku to není až tak hrozný. My jsme na úrovni 16 teďka. Tady jsou už to není diamant. Ale máme vozík a máme v tom diamant. Jej. Takže jeden diamant už nám stačí na to, abychom si mohli vylepšit krumpáč a s tím vylepšeným krumpáčem natěžit obsidián. Tyjo, máme tady nějaký diskety. Kdo z vás by jako nevěděl, co to je, takový ty čtverečky, tak to jsou diskety. Vy starší to nejspíš znáte. A já teda, i když ne, tak úplně, že bychom je vytěžili, ale našli jsme diamanty, takže můžu s čistým svědomím ukončit tenhle díl, jen co tady pozabijím tady ty zombiky. A pokusím se nějak dostat, pokud možno živ a zdrav domů. Takže mějte se hezky a uvidíme se zase někdy příště. Hele, tak přece jenom jsem našel další diamanty. A výhodou tady třeba toho kladiva je, že on diamanty nevykope, ale když s ním kopete kolem těch diamantů, tak on vám rozbije všechno, kromě těch diamantů. A já tady ještě budu muset něco vyházet. Mozky vyhodíme. No ale ten cobblestone jsem chtěl ten lapis, jo, takže ještě jednou se mějte hezky, ahoj.
Thank you.